Čau, rád bych se vám představil. Jmenuji se David Rosák, to je moje herní nick, ale vůbec by mi nevadilo, kdybyste mi takhle psali klidně v komentářů. Nebude mi to vadit, je tohle jako moje přezdívka, mám jí rád, jmenuji se takhle i v Robloxu. Vůbec by mi nevadilo, jak byste mi jako říkali, ale nejradši bych byl jako David Rosák zmiňovaný. Jako v komentářích, tady máte můj jméno takhle. Já jsem chtěl začít tady točit tady na YouTube kanál, dělat různé věci, které by vás bavily a psali mi do komentářů, co mám natočit, jako v Emergency Hamburg a tak dál. Tohle by mělo být hlavně o Emergency Hamburg. Rád bych vám představil mega dobrý server pro Čechy a Slováky. Když si tady dáme do join using a code, tak tady napíšeme kód takovýhle. 30, má to být teda malým, ne tiskace, protože jsem se před chvíli dělal z PZ-ku. Já nevidím na klávesnici, taky pardon za chyby. Takovýhle kód 31 35 MK A8. Když se tam joinem, tak uvidíte, jak se ten server jmenuje, jestli nebude teda full. To taky záleží. Teď se uvidí, jestli se zvládnu připojit nebo ne. Protože Nexus RP vidíte a jsem tam. Je tady. No, jsem tady. Tak. Já si tady otevřu telefon, Karek server a vidíte ten Nexus RP, jméno majitele a tady si pak přečtete to a věci. Doporučuji být na Discordu Nexusu RP, protože musí se tady RPit jako v reálném životě, takže třeba když nabourá 250 km do stromu, tak se to bude brát jako, že máte CK jako charakter kill. A to, že musíte to prostě zárpit, třeba když nabouráte, tak napíšete lomeno boxe. Od toho je hlavně ten Discord, abyste si přečetli jako ty pravidla, protože s těma pravidlama se tady musí RPit, jinak tady jsou za to kiky, bany a tak. Že nepromovat jako na jiný server, že třeba řekneš čau, nechceš jít na můj private server a to, tak za to jsou bohužel permabany, co určitě z vás nikdo nechce. Takže koukejte, ona se srazí lampu, tak napíšu něco takového. Ale když nabourám do stromu ve 200, tak se to nebude počítat jako lomeno bouse. Nevím, co tady robí, ale vypadá to, že menší utíkaná. No, rád bych byl za každý odběr, mega rád. A za 200 odběratelů bychom mohli něco podniknout, třeba různé věci, co byste mi napsali, hlavně ne jako promovat a nic takového, prostě něco klasik, jako třeba nějaký úkol, že třeba za 200 odběratelů bych musel vydělat třeba na, nevím, na něco z nějakých aut, něco takového. Já vám tady ukážu Discord, jak by to vypadá. Tady máte CZSK Nexus RP, máte tady to. Pak tady máte kód serveru a tak dál. Ale hlavně, když přijdete sem, tak první, co byste měli udělat, přečíst si tohle a tohle. To je první věc, co udělejte. No, tímhle videem by to bylo asi všechno.
tohle video bylo hlavně, aby jsme se seznámili a tak dále. Kdybyste mě někdy potkali, tak je to hlavně na tomhle serveru. Takže děkuju vám, že dáte odběr, like a zatím ahoj.